dobré ráno, děcka. Já vás vítám dneska u speciálního našeho vysílání. Vítám vás v naší prázdné třídě, kde nejste. Jsem smutná, ale nedá se nic dělat. Situace je taková, jaká je, takže budeme pokračovat tímto způsobem. Dneska budeme vyvozovat dělení se zbytkem, a to dělení čtyřmi. Jestli si vzpomínáte, před jarníma prázdninama jsme si vyvodili dělení třemi. Kdo jste to zapomněl, tak vůbec nevadí, protože princip je úplně stejný. Budeme začínat úplně od začátku, takže si to určitě připomenete. Dneska za kamerou stojí paní vychovatelka Lenka Koprová. Ahoj. Tak a než začneme počítat, tak si připomeneme násobky čtyř. Tak pojďme na to. Násobky čtyř, které byste už měli perfektně umět, jsou 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36 a 40. Tak, zadám vám první příklad. 10 děleno čtyřmi. A řeknu si, jaký je nejbližší násobek čtyř, tak aby byl menší než 10. Je to 8. 8 děleno čtyřmi jsou 2. Dvě skupiny po čtyřech. A zbydou nám 2. Když si udělám zkoušku zpátky, 4 krát 2, tedy 4, třeba žáci ve dvou skupinách, je 8. A když přidám zpátky ty 2, vyjde mě opět 10. Jdeme na další příklad. 19 děleno čtyřmi. Jaký je nejbližší násobek 4 k číslu 19, tak aby byl menší? Je to násobek 16. 16 děleno čtyřmi. Jsou 4 a zbytek jsou 3. Máme 4 skupiny a v každé skupině jsou 4 žáci. Když udělám zkoušku zpátky, 4 krát 4 je 16 a přidám 3, vyjde mi opět 19. A jdeme na další příklad. 21 děleno 4. Jaký je nejbližší násobek čísla 4, tak aby byl menší než 21? Je to 20. 20 děleno 4 je 5. Tady už se to rozdělit nemůžu, protože mám tady spojené korálky na drátku, ale můžu si vzít papírek a můžu si tu pětku takhle rozdělit. Takže 21 děleno 4 je 5 ve čtyřech skupinách a zbytek 1. A když to zase vynásobím zpátky, 5 korálků krát 4 skupiny je 20 plus 1 je 21. Jdeme na další příklad a tady už vám nechám malinko čas, abyste si to rozmysleli v hlavě sami. Tak. 33 děleno 4. Jaký je nejbližší násobek čísla 4, tak aby byl menší než 33? Mnozí už jste si v hlavě řekli, že je to 32. 32 děleno 4 je... Správně jste si odpověděli 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A zbytek tedy je 1. A uděláme si zkoušku zpátky. Mám 8 žáků ve 4 skupinách. 8 krát 4 je 32 plus 1 je zpátky 33. Tak, jdeme dál. 26 děleno 4, nejbližší násobek čísla 4, tak aby byl menší než 26, je 24.
24 děleno 4 je... A už víme, že je to 6. Takže si to rozdělíme po 6. A zbytek budou 2. 4 krát 6 je 24 plus 2 je 26. No a poslední příklad, 39 děleno 4, nejbližší násobek čísla 4, tak aby byl menší než 39, je 36. A tohle už si uděláme z hlavy. 36 děleno 4 je 9. A kolik bude zbytek? Kolik byste dali zbytek? Správně jsou 3 korálky. Tak. A teď se přesuneme k tabuli, kde se to ukážeme, jak to budeme zapisovat do školního sešitu. Celou dobu pracujeme v učebnici na stránce 10, takže vy si doděláte cvičení 20, zkuste na folii doma s rodiči. My tady začínáme to cvičení třemi prvními příklady a vy si sami doděláte zbytek, ano? Tak, 13 děleno 4. Jaký je nejbližší násobek čísla 4, tak aby byl menší než 13? Je to 12, napíšeme si to jako pomůcku sem. 12 děleno 4 jsou 3. 3 krát 4 je 12 a do 13 nám zbývá 1. 37 děleno 6 děleno 4. Nejbližší násobek čísla 4, tak aby byl menší než 37, je 36. 36 děleno 4 víme, že je 9. 9 krát 4 je 36 a kolik nám zbývá do 7? 1. Takže 9 krát 4 je 36 plus 1 je 37. A to je ta zkouška, kterou mám teď tady vyznačenou, že je nutné si udělat. Tak, a váš úkol na dnešní den. Cvičení 20 na straně 10. Máme tady dělenec, dělitel, neúplný podíl a zbytek. Neúplný podíl je tato část, zbytek je tato část. Takže 17 děleno 4. Je to úplně stejné jako tady, akorát je to napsané pod sebou. Nejbližší násobek je 16. 16 děleno 4 jsou 4. 4 krát 4 je 16, zbytek 1. Tady máme teďka zajímavý příklad. 3 děleno 4. Můžu to vypočítat? 3 děleno 4, nelze to? Nelze. 3 děleno 4 je 0. 0 krát 4 je 0, zbytek jsou 3. Ano? Tak. 11 děleno 4, nejbližší násobek je 8. 8 děleno 4 je 2. 2 krát 4 je 8. A kolik mi zbývá do 11? 3. Důležité je, aby byl zbytek vždycky menší než ten dělitel. Ano, když bych měla větší, tak to znamená, že ten dělitel by se mi tam ještě jednou vešel a počítala jsem špatně. Tak, doufám, že vám toto video pomohlo. Držím vám palce, vyplňte si cvičení 20 na straně 10 na folii a budu se těšit na další video. Ahoj!